Chcesz stracić kostkę czasu? To są bardzo brzydko. Bez rozebiegu. Masz musieć bez rozbiegu. Bez rozebiegu. Druhý. Ráno, půl vyhrám. Dá se tomu tak obahově, že mám tu misku. Found Xandar's Beshem. I don't know how you manage it, but you have accomplished a great exploit. It is an object of great power. Takže ty jsi nalezl Xandarův Beshem. Já nevím, jak ty zvládnul to, ale ty jsi koupeš. Ty jsi dosáhnul velkého kousku, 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 kousku,
a ty dosáhnul velkýho počinu. Je to objekt veliké moci, velký síly. Takže ty jsi našel Xandarův Bešen. Já nevím, jak jsi to zvládnul, já nevím, jak jsi to dokázal, já nevím, jak to zvládnu. Ale ty jsi kompliš. Dosáhnout čeho, provést, uskutečnit co. A ty jsi dosáhnul velkýho exploitu. Ale ty jsi dosáhnul velkého hrdinského činu, ale velkého husarského kousku. Exploit hrdinské činy vyval se podobně husarské kousky, pozorné výkony. A ty jsi dosáhnul velkého počinu. Velkýho kousku. Ty jsi dosáhnul velkého činu, velkého výkonu, počinu. Je to objekt velké moci, velký síly. Je to objekt velké moci. I'm a sorcerer now. Jsem já čaroděj nyní, jsem já kouzelník teď. You still lack knowledge, but yes, you can now make your own spells by mixing the ingredients in your Beshen. Ty stále postrádáš vědomosti, znalosti, ale ano. Ty můžeš nyní dělat tvá vlastní kouzla mícháním těch ingrediencí ve tvém Beshenu. Thanks, Dakobach. I will try to make good use of it. Díky, Dakobohu, já se pokusím udělat dobré použití z toho. Já se to použím dobře využít. Where can I buy the ingredients for my spells? Kde můžu já koupit ty ingredience, ty přísady, prostě ty složky, ty ingredience do, pro má kouzla? Takže kde mohu koupit ty ingredience pro moje kouzla? The practice of sorcery is completely forbidden in Omicron. There is only one place in the city where you can buy magical ingredients. To praktikování kouzelnictví, čarodějnictví je kompletně zakázáno, je úplně zakázáno v Omikronu. Tam je pouze jedno místo v tom městě, kde si ty můžeš koupit magické ingredience. Yes, that seems familiar. Ano, to se zdá povědomé. Thanks, Dakobach. Díky, Dakobach. Se mi zase nezavolá ten Namtar. Nemám nic nového, co bych řekl Dakobahovi. Nemám nic nového na řeknutí Dakobahovi. Nemám nic nového, co bych řekl Namtarovi. Nemám nic nového k řeknutí Krylovi. Že na tu není. Tak si zkusím smíchat nějaký ty kouzla tam vytvořit. Takže lektvar pravdy. Zkusím ten lektvar pravdy. Tak si vytáhnu ten návod. No a ten posvěcený Bešven, vysvěcený Sanctify, posvětit. Sanctify, vysvětit, světit, posvětit. Ten posvěcený Bešven.
ten Viagrimukha kasi, že byl ten Viagrimukhi. Drahokam Viagrimukhi zatím.